Jaký zvolit rozpočet u nové kampaně na Facebooku? Já se vždycky hodně u konkrétního klienta dívám na průměrnou cenu objednávky nebo nákupu. Samozřejmě vytváříte novou kampaň, takže úplně nebudete tam nastavovat nějaké tisícovky za den, zvlášť u menších účtů, ale nemůžete tam jet ani v nějakých jednotkách. Jo, tady vidíme, že máme cenu za konverzi 230, 250 korun v průměru. To znamená, že když už na tu kampaň dáme 3, 4, 5 stovek, při třeba, já nevím, 2, 3, 4 kreativách, tak velmi slušně za 4, 5, 6 dní otestujeme, jestli ta kampaň má potenciál. Jo. Problém je, když máte cenu za konverzi 300 a vydáte na tu kampaň, a to vidím strašně často, 50 korun za den. Jo, už zcela logicky se dá čekat, že i když ta kampaň bude úspěšná, tak vy na jednu tu konverzi, na jeden ten nákup budete čekat týden. Jo, takže ono to pak to reelsko třeba jeden člověk stříhá, jeden člověk to natáčí, další člověk to puší do toho business manažeru. Je tam nějaká práce celého toho týmu a vy vlastně ani neotestujete ten potenciál, protože ten systém nemá dostatek dat a vlastně nemá s čím pracovat. Takže vždycky u té nové kampaně s nějakým rozumem a s ohledem na to, jaká je ta vaše průměrná cena toho nákupu, pokud už teda máte nějaké data. Takže tak, čau.